Dobrý den, pánové, vítejte do dalšího dílu hry Game Dev Tycoon. My jsme v minulém díle rozjeli, nebo respektive v minulém natáčení rozjeli naši MMO hru a zatím se nám s ním myslím daří docela dobře, nicméně budeme na ní muset zapracovat i dále. V této době někdy před těma týdny jsme dokončili tu naši hru a vidíte, že už opět začínáme na tomhle postraném ztrácet, čili bychom měli udělat okamžitě hnedka teďka další expansion pack. Čili uděláme další expansion pack, tedy i s rizikem toho, že nejspíš bude dovolená, nicméně si nemůžeme dovolit expansion pack neudělat další, protože, jak říkám, je to jako docela horská dráha a můžete jít docela rychle ke dnu a je to sequel, to jsem nechtěl hrkot. Já jsem chtěl expansion pack, možná jsem dal, co ty děláš? Expansion pack jsem chtěl udělat na tuhle hru. A je to napsané jako sequel, okay. Life began, ježišmarja, jak se jmenovala ta naše, to byly Sleepless Nights, jestli se nepletu, tak to bude, not so safe sex simulator, worrisome days, nejenom, že se v noci nevyspíte, ještě se přes den zblázníte strachy o vaše dítě samozřejmě. Herko, tuhle hru si v životě nikdo nemůže koupit. A třeba se to někdo chytne, co vy víte. Za rok, ty jo. Ubisoft, nová hra. A nová grafika, já teda nevím, jestli jsme od posledního od toho, co jsme dělali ten poslední expansion pack, trošku vylepšili své lidi, nicméně to mě teďka už nějak extra dvakrát, třikrát netrápí. Nope. OK, všichni jsou na svých místech, Twingate a Kyle by měli dát boost, čili bingo, bango, já se jenom v rychlosti podívám, jo, tady dáváme milion, já se jenom v rychlosti podívám, co tak jako, že můžeme nás zkoumat vlastní konvenci, OK, to nepotřebujeme, to je nepotřebné, tak. Začátek dobrý, média, rozhovor každopádně, ale, no, to je taky, tyhle, gameplay. Díky. Zač, protože ty prachy, tam to bude dolů špatně, to bude hrozný. Tak, já myslím docela dobré, bude to přes 1000. Pokud se nestane něco špatného. Play systém 4 bude končit, wow. A my tu ježišmarja, my už budeme mít za party, v vodě, my už budeme mít konec hry, tak to jo, to asi možná v dnešním nebo v příštím díle. V dnešním nebo v příštím díle určitě uvidíte už konec naší adventury, respektive našeho příběhu, respektive naší hry. Prostě tu hru dohrajeme, proč nechápu, proč jsem to tak zaobaloval. Horká káva. Moc horká, musím chvilku počkat. Tak bude to daleko přes 1000. Hype, hergot, zapomněl jsem na hype, protože není konvence do psí prdele. Marketing. Velká kampaň, proč mi tady vyskočila Audacity, hergot? Nechápu. Tak, hotovka, je to dost přes 1000, čili nic špatného, ten hype, ten jsem podcenil, hergot, a ty víte, že ty prachy fakt jdou dolů, no. Platím 3 miliony a tady toto jsem si teďka vydělal. No, málo, 2 miliony týdně dolů. To je prostě neskutečná spirála tohle. Nicméně pokusíme se to držet, jak dlouho to půjde, kdyby náhodou prostě byl ten problém, že by fakt začal docházet prachy, tak to prostě típneme, nicméně já bych to fakt rád držel, dokud to půjde, no. Tak jo, pryč, hotovo. Někdy by taky měla být potom ta, měla být ta konvence a už by to mělo být dobré. Oho, tohle bylo dobře vytipovaný, OK. Brrr, chtěl jsem říct konvence, chtěl jsem samozřejmě jít dovolená, vidíte, že to je fakt dolů, čili já tyhle lidi musím dát na dovolenou a dát jim nějaký výcvik, protože tohle je špatný, už tohle no, vůbec neprospívá. Nebo je poslat na dovolenou a dát jim výcvik, vytvořit nějakou, vidíte, že mám 400 těch, 400 výzkumných bodů a to vůbec není pěkné. Co mi nelíbí, jak to se sebou vedu hergo teďka. A tak, ty vole, tohle je špatný.
A to je ten průser, že to není MMOčko, no, to jsem si asi možná malinko naběh. Protože mi to tady fakt asi bude muset za chvilku típnout. Protože na tom nevyděláváme, a to jsme teďka hnedka vydělali ten expansion pack. A nevyděláváme na tom, čili já to nechám po této konvenci a pak to fakt asi upnu, protože to je průser tohle. Hergo, aspoň se budeme muset soustředit na nějakou lepší hru. No, otázka, jestli si můžeme troufnout. Jestli si můžeme troufnout na AAA hru, já si myslím, že my vždycky. Neskromně. To o sobě povím a... Já mám slabý lidi, já jsem podcenil ty tréninky, no. Já jsem podcenil trénink. Ne, na sobě samozřejmě, na sobě jsem pracoval vždycky, ale... Tak teďka bude ta konvence a uvidíme, jak na tom budeme. OK. 1600 lalalala. Nemám perspektivu, takže vůbec netuším, jak to já... Já to tady utnu teďka na chvíli. A byla konvence, čili to no, my tohle musíme fakt utnout, ty vole. OK, tak je konec. Ano, prosím. Ale můžeme se aspoň vrhnout na AA hru. Tak, otázka, jestli můžeme udělat nový engine, já si myslím, že jsme toho nevyzkoumali dost na to, já jsme nevyzkoumali vůbec. Já můžeme. Uděláme nový engine a uděláme AAA hru, protože si myslím, že je to 40, ale já fakt nevím, kolik jsem tam nastavil, ty vidím. Tak jsem musel do prdele podívat. Nicméně uvidíme na konci tohohle roku, jestli následující bude rok poslední. A AAA hru už máme vyzkoumané, pokud se nepletu. Já se jenom ještě v rychlosti, nemůžu se podívat, OK. Okay. Tak už jsme udělali vlastní tu, taky vlastní konzoli, to bude asi další věc, na kterou bychom se měli podívat, měli jsme se na to podívat už dávno, nicméně jsem se trošku zaobíral svými představami o tom, že udělám skvělou MMO hru, kterou budu držet až do konce, vidíte, že ten sen šel docela rychle do kopru, nicméně, uděláme sequel, nějakou hru, která byla boží, tohle už je 5 let zpátky, to by se docela dalo, Apollo Creed a uděláme AAA. AAA z to je simulátor, čili PC, tam není co řešit. Nový engine a bude to kamaráde AAA, OK, jak se to bude jmenovat? Herbal Space Program. Na Ganymede a Titan i já letěl tam, OK. Kdo si vybaví tuto referenci, je boží, tak. Tak marketingová kampaň, čili bouchneme si tu marketingovou kampaň tady, to je pro mě dobré, já jsem si ještě taky nevěděl ty, že já jsem nevyzkoumal ještě ty, jsem taky odsaz, oni k tomu jsou ještě tady, se k tomu nedělat ty. K tomu se tady dá dělat ještě takový ty balíčky přídavný, to jsem taky nevyzkoumal, já jsem měl teda na to 2 miliony. Tak já si myslím, že na tuhle hru fakt nejsme ready. Nicméně. Nebudeme předbíhat, třeba to nebude takový průser. Tak, jelikož nebude konvence, tak musíme samozřejmě bouchnout marketing, protože já jsem teďka úplně mimo rytmus. Mbox One skončil. Jednu hru jsem na to udělal za 117 mega, OK. Která to byla. Shit.
A jedna třetina za náma, ta čísla jsou velice, velice příznivá. Myslím, teďka můžu naskládat tyhle věci, které mě určitě docela pomůžou. A já jsem spokojený zatím, já jsem zatím velice spokojený. Takže tohle ještě nebude konec hry, čili je dost možné, že jsem to měl nastavené na těch 42 let. Všem dobře, protože mi ještě pořád zbývá pár věcí, které jsem nestihl. Tak tohle je druhá půlka a no druhá třetina. A Kevin Flynn. Kevin Flynn je přetížený, protože byl předtím učeným, co nastavený, nicméně to nevadí. To nikoho nezajímá. Tak já tady udělám to, že tady bouchnu rychle malinko víc ty peníze, aby to bylo rychleji zotové. Takže malinko zastáváme a... Huha, huhiha! A tohle bude buď provar, nebo to bude super, no jako ta čísla jsou podstatně větší, než jsme měli u těch našich velkých her, nicméně bude to stačit, to je otázka. Pojď mě docela zajímá. Aha, tak bude to, tak bude konec. OK, nicméně zatím nepředbíhejme, zatím musíme dodělat tuhle hru. A já jenom udělám to, že se v rychlosti podívám na svoje highscore, které jsem tady měl, abych věděl, kam sebou musím mířit, čili potřebuji minimálně 63 milionů, abych byl se sebou spokojený. Pokud budu mít méně než 63 milionů, tak to znamená, že můj výkon se s postupem času zhoršuje a tuhle hru bych měl odinstalovat. Tak chlapi, vybrali jste si ten pravý čas na dovolenou, když už je hra hotová. Hype 333. Polovina satana a dada. Ale jsme si jeli konvenci, paráda. No, nový engine to nám přidá, sequel, nebo respektive sequel s novým enginem, a to je tak asi všechno. Ještě tomu chvilku dáme a pak to sem bouchne a skoro celý satan, paráda. Tak, necháme tomu chvíli, nespěcháme nikam a hotová. Tak, tvůj. Dva nové rekordy, to je parádní, to je super, ale. Tak, můžeme vyzkoumávat lepší fyziku a lepší storytelling a sedmou grafiku, čili já udělám to, že budeme zkoumat sedmou grafiku. Za malinko méně peněz teda s dovolením, protože ne. Tak. Dobrý, paráda. Paráda, paráda, nice. Na závěr hry jsou lidi, wow, paráda. Čekal jsem to horší, čekal jsem to posledně horší, čekal jsem to tak v řádu 6 sedmiček. Tohle bylo super. Takže, 24 mega, ty vole. OK. Čili pošleme to na dovolenou a pomalu se začneme štelovat na to, že bude konec hry. A stihnul jsem i hru, to je jako jenom jednu, čili nějak extra na tom nejsem, pokud si vzpomínáte, jak jsme měli takové v té druhé kanceláři takový poměrně špatný, řekněme špatný rozjezd, takový 3-4 roky, kdy jsme malinko se nehli z místa, čili to nám samozřejmě uškodilo, to nás ochudilo tak o 2-3 hry, čili já si myslím, že to moje high score nebude tak dobré. A tohle je dobrý, tohle hra mě potěšila. Tak, teď už budeme čekat na konec, já to ještě teda pošlu ten výzkum, protože proč ne? A bomba. No, cávek se mě přibližuje ve výkonnosti docela. Tady jsou sračky, no. To jsem zanedbával malinko, no, jako co si budeme nalhávat. OK, běž do hajzlu, chlape. Huha, konec roku, tohle bude drsný. 10 milionů skoro, paráda.
Není to číslo jedna, nicméně, jako pokud bychom to dali na první místo, tak by ty prodeje byly samozřejmě ještě bláznivější. Nicméně 10 milionů, to je dost paráda. Tak, tady to nic nenašlo a nám se tady blíží poslední měsíc, čili... Čili paráda, 500 milionů, to taky není moc. Není to tak dobrý, jako čekal jsem. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Nevím, jestli to bude 63 milionů, taky nemám svůj konzoli, to si myslím, že mi jak docela asi uškodí bodově. Ale říkám, no, nevím, co od toho čekat. Tak. Hra se nachýlila k konci, OK. Dokončili jste hru, teďka spočítáme vaše finální skóre. Tak, a potom samozřejmě budeme pokračovat. Budeme moc pokračovat, tak. Jinja Ninja 76 tisíc, neměl jsem hru toho, neměl jsem hru, která by šla do mínusu s výdělkem, to je super. Nejvíc simulátorů, jsem 36 simulátorů, 29 témat, celkem 14, málo výzkum jsem měl, designových bodů, tohle je dobrý docela, no není to zase tak dobrý, je to slabý. To bude málo, malé hry 19, ok, šel jsem dost rychle na střední, 13, velké, těch bude dost, těch bude nejvíc, podle mě 16, paráda. A jedna AA, jenom jedna. Jako dobrá, dobrý her hodně, 17, já jsem měl dost skvělý her, 17, wow, wow. Sám jsem si publikoval 35 her, nejlepší bestseller Life Began, bych prosil, 1,5 milionu diváků, super. 58. Tak to ještě, jako čekal jsem to horší, no, co si budeme lhávat. No, respektive čekal jsem to lepší, co si budeme nalhávat, ale mohlo to být i horší. Čili moje finální skóre je necelých 59 milionů. Pokud máte nějaké svoje skóre, tak samozřejmě se neváhejte podělit. Já jsem vám tady sliboval, že vás samozřejmě porazím, což si myslím, že s tímhle skóre, které je horší než to, co jsem kdy měl. Není zase tak úplně dobré. Nicméně, dámy a pánové, to by bylo pro tenhle díl všechno. Nevím, jak dlouhý díl to byl, nicméně jsme dokončili tuhle hru a na vás teďka v podstatě bude, protože ještě pořád nám tady zbývají nějaké věci. Ještě pořád nám zbývá vymyslet si vlastní konzoli, ještě pořád nám zbývá udělat v podstatě tu nejlepší AAA hru, která by se prodávala nejvíc, čili bychom si v podstatě jakoby chtěli stanovit rekord na nejvíc prodaných her. Čili dámy a pánové, dejte mi do komentářů vědět, pokud byste k tomuhle chtěli ještě mít tak jeden, dva díly, dva, tři díly. Určitě by se z toho ještě dalo vymáčknout, ale bude to záležet jenom na vás. Tohle je jinak oficiálně konec hry. A hra nám teďka dovolí v podstatě pokračovat dál. Čili dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste si to užili, doufám, že jste byli lepší než já, protože tohle skóre to je hanebný, to je hanebně malý. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a mějte se.